natáčení tohoto videa jsem se vydal na krásný východ Valašska. Tam je svět ještě normální a děti se baví tak, jak jsme se kdysi bavili my. Mobilní telefon tu není takové lákadlo, jako se projet na pořádné krosce. Honda CRF 150. Je to roztomilá hračka pro ty, co už to trochu umí a rádi blbnou. Výkon okolo 17 kW, při celkové hmotnosti jen 83 kg. Víc dodávat není třeba, technické údaje si každý může dohledat. Tento kousek je z roku 2012 a i při drsnějším zacházení je pořád v dobré kondici. Osobně by jsem měl problém se na ní poskládat, ale pro 10 až 15 leté kluky a holky je to dobrý odrazový můstek k něčemu většímu. Ale to největší kouzlo má za mě ta otevřená krajina. Pastviny, louky a kopce nemůže uzavřená příměstská trať nikdy nahradit. Tady se jezdí víc volněji, kudy se právě chce a o momenty překvapení nikdy není nouze. Ohradníky, zarostlá jezírka nebo jen tak osamělá díra uprostřed nízkého porostu. To je ten správný adrenalin nejen pro jezdce, ale hlavně pro jejich rodiče. Oni ti mladí mají ten půd sebezáchovy, ale posunutý někde jinde, než my, co už jsme si tu hubu párkrát nabili. Valašsko byla vždy kolebka motokrosu a i když staré pionýry a javy nahrazují Japonci, stále je z těch krásných kopců slyšet, že je nějaká ta kroska skoro v každé chalupě.